Takže čus. Takže čus. Takže čus, já jsem Sem a vidíte u pátýho vlogu. A dnešní téma je... Příroda! Takže vítejte teda u pátýho vlogu s tématem příroda a co by to byl sakra za vlog, kdyby jsem se v té přírodě ani jednou neukázal. Takže si myslím, že se můžu vydat na cestu. Balím stativ, kamírku, ale musíme si zabalit taky základní vybavení. Jdeme balit. Takže, co na takovou výpravu budeme muset potřebovat? Určitě batoh, nějaký sluchátka, pití, mobil, dokonce i brejle si vezmem, ale jako správní profíci nesmíme zapomenout na PlayStation. Tak, a teď se můžeme jít spalit. Tak, a můžeme vyrazit na naši výpravu. Let me take a selfie. Takže čů, jsem tady zase, já jsem sem a už jsem dorazil ven. Jsem v parku. A podle jeho rozhodování se mám natáčet tady, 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 anebo třeba tady. Jsem se rozhodl, že to natočím tady. Proč jsem se vydal do přírody? No, protože venku je horko jak prase. A tak jsem se vydal sem, do přírody. Je tady horko a usadil jsem se pěkně u vody, stromu. Jakýho křoví a tamhle sekají dřevo. Řežou dřevo. Motorovku. Takže dnešní téma je tedy příroda. Ale nebude to téma, že o tom budu moc mluvit, ale je to prostě vlog jen tak. Prostě z prdele. Prdel vlog. Takže jsem tedy v parku, jsem kousek. Jo, kousek. Jsem asi tak kilometr. Plus minus od baráku. Chtěl jsem jít do lesa, ale no tak tady to je takový menší les. Ale prostě jsem se rozhodl, že to natočím tady, protože tady v tom horku se mi jako jít pěšky. Se mi jako jít pěšky 4 kiláky jako fakt nechtělo. To ani náhodou, to se mi jako vážně nechtělo. Tak dnešní vlog bude tedy tady venku o víkendu. Pátek až do neděle tady bude Phil, takže natočíme ten challenge Chubby Bunny a Let's Play z Wormy. Je tady horko jak prase. Možná se ptáte, proč mám na sobě sakra brýle, ale je to tím, že slunce mi do očí nesvítí sice, ale je to z toho důvodu, že s brýlema vypadám hodně. Trapný pocit, když s brýlema vypadáš líp než bez. Takže když jsme v té přírodě, tak si o ní i něco řekneme. Takže tohle kolem nás, kolem mě a kolem kamery se stativem je park. Prostě park. Držou mu!
Dále, co je tady u parku, ty vole, ten s motorovkou mě už sere. Takže co je tady dále u parku? Hned vedle mě je potok, tamhle je další potok. Co se v takové přírodě dá dělat? No, chytat ryby, lovit, sbírat houby, dělat si domečky, fungry, který jsem dělal, když jsem byl malej. Prostě do přírody, hodně lidí se chodí do přírody třeba odreagovat, chodí do přírody, aby se inspirovali, odreagovali, je tam čerstvý vzduch a je prostě v přírodě hezky. Dá se tam pěkně poslouchat zpět ptáčků, jak tady pouká, potůček se tady dá poslouchat, ale já jsem debil, já musím poslouchat motorovku. Takže v přírodě je prostě klid, jenomže já jsem si vybral vážně dobrý místo a tady řežou motorovku. Co jako schválností, vole? Karma! Tak lidi, a tady ty kytce se říká kopřiva. Takže, mi se tady líbí. Už je konečně klid. Motorovka neřeže. Ale co je hlavní? Je klid. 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 Takže se můžeme zaposlouchat. No. Prostě klid. Dneska je tady vážně super. Neprší, ale jediný, co... Dneska neprší, ale vadí mi to, že je horko jak svině. Vážně horko k nevydržení, ty vole. Dejchat, ty vole, když jsem šel sem po silnici, nedalo se dejchat. Ty vlogy budu natáčet častěji tady. Tak já si říkal, že jsem si měl vzít jiný téma. Nevím, o čem mám mluvit. Ale prostě, jak jsem říkal, je to vlog jen tak, takže prostě je to vlog natáčím. Vloga jsem v přírodě, kde jsou stromy. Kde jsou stromy? A keře, který nemůžu vytrhnout. Tady to asi bude už konec videa, protože už nevím, co bych dal říkat, takže tady chvíli asi budu. Budu poslouchat ještě asi chvíli nějaký dubstep, začinu si to tady selfie a ne. Chvíli tady budu, omlouvám se, tady to video nebylo moc vtipný, nebylo vtipný vůbec. No, vtipný možná ten začátek a to je tak všechno. Že pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr pro podpoření a pro tvorbu budoucích videí. Že tady to je konec, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Pro podpoření a pro tvorbu budoucích videí a další video brzy a lába čus.